Já nemá co dělat. Máš, já se nemůžu dočkat, tak, až budeš dělat Outlook, stejně jako potahal můj prdel. Kámo, to se nedá hrát, já jsem dneska to chtěl třikrát odinstalovat, ty vole. Ale prosím tě. Já vím, že jsi mi posílal IG, ale mě to nezajímá, zmrdu si, ty vole. Tak třeba, Ledy, ti říkal, já ti napíšeš. Ty vole, bod nám chyběl. Normálně, podle mě tam ti odpoví. Kámo, reálně, psal by si někomu, kdo už je jednou vojebal a ještě se vymlouval, že nevidí ten chat, když očividně v tom chatu byl. Jo. Ale tak jako záleží, no, jako jsem tak zoufalý jako ty. Já nejsem zoufalý. To byla řečnická otázka. Ty vole, jak jsme mohli zase výpad, no. O jeden bolt. No. Čo chýbalo, čo chýbalo? A pak kdo mluví slovensky, že? Tak ty vole, od koho je to klip? Kurva, proč to jde vypnout? Dělej, hajzlet. To ještě vypnout, dobrý. Ty máš ten Ibal Jin, ty vole, to je strašná sračka. Je to sračka. Ale dobré, jak tomu růžovej ten tonik. Nejlepší gin, ty vole, co je, tak je Beefeatera za tu samou cenu. True and true. Bombaj, Bombaj je nejlepší. Čemu se zase směješ? Nic, nic. Ty vole, to je strašný. Co je strašný, Melichare? No, jak je to skvělý být tady s dobrýma kamarádama. Aha, aha. Aha, Melichare. Ty něco potřebuješ? Nebo... srdíčko. Ty vole, no, po této hře už půjdu asi. No jistě. Pak budeš chtít ještě lolkovoj to, nebo? A jo, můžem no. Tak jo. Já si nemusím. Hlavně, že jsem ti vole včera psal, jestli na to jebeš nebo ne, jestli mám rád Witchera. No. A ty jsi mě neodepsal. Neodepsal, no. Jsem v blbě a pak jsem ty vole. Bez žen to není ono. Čekaj, je Morgana, hele jo, ty vole, nemůže zase... Ona se jenom stydí. Akože pred kým, pred tebou, však tě počujem každý den, ty pičus. Dostala jsem na tom, dostala jsem na tom Discordu, nebyl měsíc. Tak jo, jo. Včera jsem tam byl, koupím si auto nové. No, nevím, ne, včera jsem tam byl a řešil jsem se konu homosexuálu. Wow. Když mi bylo nakonec osu, se přiznal, že kouslo mě pes do řítě, neměl jsem domov, musel jsem spát v řítě. Vyknul jsem ti ty dms, díky bratře. Zde máš žefe. Ještě na ty výzka. Neprodeleční wow. Stream dnes, ček, a tady máš pravda, ten neprodeleční stream, no. Snad oceníš. Kurva drát, díky Montšéfíku, ještě za další 5-kilovou pecičku Ab. Tohle to je donate abnormale. Díky strašně Montšéfe za to líťo. Dám vědět teda co a jak, jestli by se dalo něco dobrého vymyslet. A díky moc, ty vole, neprodeleční stream doslova, no. To určitě po streamu oslavím nějakým filmečkem. Díky moc, šéfiku. Díky moc. Obrovská láska. Legenda, legenda. Díky, šéfe, díky. Velká pec. To se mi nezdá, vole. Storku, co jsem slyšel. No, no, ne asi ta storka, právě. Proto tomu nevěřím. Díky tak moc. Tak přesvědčoval, že to není gay. Až to bylo gay. No, je to gay, jakoby, ale přesvědčoval mě, že není. Ale ta nová postava se furbanuje, Vojto, takže si ani nezahraješ. Já jenom. Cože se líklo Quattrone. Co to je za drama Quattrone zas? Podle mě je tady málo lidí na Discordu, měl bych si ještě někomu. No asi. No, tak se nedív, to je 10 minut. Nikoho, koho budeme moct mu dávat interview nepříjemný. A ideálně někoho, koho nenápadně dohodíme Mášovi a tentokrát ho neghostne. Pepa. Já nejsem satan. Tady. Adriánku pozvem.
Tak Kaiju píše mu Smiley Face a to už tady má Saba pěkně dlouho, takže to bude určitě spolehlivá moje, já jdu postavím, a je to. To doslova nemůže nevidět. Moment, jdu na to. Adriánku radši ne. To mi něco říká. Zní jako satan. Melichane, tam řešíš teďka žumpu, nebo co? No, nějaký drama se tady řeší, co to je za blbost. Jo, já jsem dneska na streamu ukázal klip, kde žumpová holka brečela, že jí zmlátil a že jí řekl, že bude sedět jak Ústí. A zase Ústí, no jistě. Kámo, všechno to je Ústí, kámo. Klasika. A já jsem to dneska ukázal na streamu a potom už to řešil i žalud a to, takže... Melichare dal dneska Adriance Saba, myslel si, že to je žena. Počkej, ty si dal Melichare dneska Saba satanovi a myslel si, že to je ženská. Ty vole, před třemi dny už. Mí to dával u toho lolka. Mí to dával lolka, to jsem to dával, no. To je vlastně. Kokot satan, mu dám permu mě asi. Víš, nás prostě pojebe, ty vole, v kotku, ty vole. Čusek. A pak ještě ty vole dělá prostě svá crossdressing. A já jsem pak prostě ty vole psal, jakože do chatu, nebo jsem mluvil na Discordu u Flygana, že Adriánka je satan. No. A někdo tomu fakt uvěřil, jako nevěřil, a dal mu zase Saba. Jo, ty vole, nějaký cápek dal satanovi i Adriance u mě Saba, ty vole. Poté zmrzí tam to pěk fotku, no. Ten to má jako easy job. No. Ty, ale to mi fakt připomíná starý dobrý časy, když jsem ve WoWku, ve Stormwindu za Drenejku žebral gold, že jsem holka. To je v pohodě, mě nějaká holka. Ty píčo, v metinu, když jsem hrál za ty ne asi, ty vole, v metinu. Kámo, když jsem... Ojebal nikdo, že je prostě holka, měli jsme tam svatbu a pak mi ukradl účet, když jsem řekl... Ne asi. Já jsem to dělal. Tak to je realistická svatba, recva. Kámo, pak, no prostě si cosplayoval moje rodiče za pár let, no. Ale, pak, ty vole, jsem si založil šamanku a začal jsem prostě žebrat goldy. Ne asi, šamanku, bavku musíš hrát. Bavka, ne asi, šamanka, buferka, tak to je, tak to je ono. To musíš tak dělat, šamanka, buferka. Dáš si šamanku buferku a normálně se tam provdáš za nějakýho bohatýho jangáře a už bereš. A už bereš. Konečně gentlemanská komunita metin hráčů, kurva. Jak gentlemans... Hej, za tedy slova, jsme byli kurvy ve 12 letech, ty vole, co je no na to gentlemanská? No a co, vole? Ale prostě dá ti to takový ten realityček, že máš svatbu a pak ti holka vojebe úplně o všechno. Peach. Peach. Jestli chodíte někdo se šamankou v metinu, tak to není šamanka, je to šaman. Ty vole, kde je ta kaiju, jak jsem jí dával, ty vole, pozvánku, jsem na Discord. A normálně jsem dostal ghostit i já, ty pičo. No. To je prostě kniha. No, ten hajzetův. Ten hajzetův mama hotel je takový píčus. Musím se znovu přiznat, byl si mnou napalen a opravdu nejsem trenkatý susi. Doufám, že tvá cesta nalezení pravé identity trenkového susiho bude úspěšná, děkuji. To je takový píčus. Sorry Vojto, mám kračkový mikrák, aha. To já mám taky. Tak nemáme takže to není Hajzetova máma? Ne, není to, ty, takže pořád neznáme identitu trenkového susiho. Ale on mě snajpoval, i když Vojta s tebou hrál jako to. No ale to je debil, on se chtěl přiživit na slávě. On se chtěl přiživit na slávě trenkového susiho. Yes. To jak kdyby řekl, že jen Satoshi Nakamoto. A je tady zase s náma, kurva! Legenda, už fakt legenda, ty vole. No dobře, ale tady někdo má perfektní mikrofon a zároveň je perfektní ženský meč pro Mášu. Do píči. Vojto, a ty se po tady tom incidentu divíš, že mám něco proti holkám z umělecký? Ne. Ale prosím tě, teď s Morganu tady furt seš, že jsi šťastný vnitřně. Ne. Mášo, doslova máš art Instagram, ty iba nechceš mať konkurenciu, tak sa nechceš. Přestaň ty vole říkat svoje sny, držu mu. Mášo, ty vole, tak ty jako na jednu stranu mám něco proti holkám z umělecký, ale proč po Morganě furt chceš každý týden kozy? Každý týden, každý den, každou hodinu, ty vole. Doslova jsem jí napsal, že žádný nemá.
Aha, ale to by sa dozvedel až tedy, keby si prišiel do tej Prahy na ten zraz, ale ty si to dičol. Ale ja som za váma nechtel chodiť. Ajo, zrazu. On tady je Tefan? Jo. Tady je Tefan. Ty, kamo, je to jedný skriák, tak to je moc už tady. A kvůli tobě ani nepřeje. Je tady jakože mors. A pobavil jsem teďka, jo. Hej, za to ukončil. Ne, Honzo. Tak ne, no. To už se stejně nedostaneme, Vojto, to jumpuj. A máš kvůli tomu, že si nepřejou ty, nepřejou ani zmrdu, protože se bál sám. Bez tebe. No, vypadli. To je čas na lívíček. Ty vole, my jsme vypadli, jo. To neumíte slime climb, paní? Neumím, no. Ready. Však já mám ready. Však ty jsi jediný dobrý kluk taky. No no, máš, mohl si přijet a mohl si spát taky s Morganou v jedný posteli, ale ne. Proč přestaňte mě snít šipovat? Počkej. Bobby, nadal. Moment, Mášo. Tady píše Viktor, já píše, som baba zo zdravotky. Chápeš to, že to je žena, ještě k tomu je to další slovenka? Neštikanujte mě, nechte mě v klidu umřít, ty Ale tohle už určitě nebude ghost vyloženě, to bych se vsadil. To bude chlap. Kamo, i moje máma mě opustila, jako tak to... No tak právě proto musíš ty abandonment issues konečně opustit. Mášo, možno je čas si uznat, že je chyba v tebe, když se toľko lidí opušťa. Neboj Mášo. Takže tako. Neboj Mášo, já s Pepou bychom tě pustili mezi sebe. To asi nechceš. Jo, ale napsala emoji, to je docela hazard zóna. Jo, ale taky mi napsala, počkej, 10 agrolové za poslední týden, chat. Jako wow. Já si myslím, že to je naprosto safe. To je dobrý výkon. Kde naposledy mi Morgana poslala agrolové, by mě... Za každým, keď vypínaš stream, ti posílám agrolové. Tak ona je hry agrobaj. Ta Froni prej furt čeká na Mášu, co? Já si myslím, že čeká spíš na vystřízlivění, no, ale... Jako jo. Mášo, nevravil si nahodou, že nechlastáš po novom? To ti vydržalo koľko? 4 dní? Vážne, tom nechlastoval. To je jak já, když řeknu, že už nebudu brát vela, tyhle, to je stejný s Mášou. Hej, teďka pozor. U Žumpy už se řeší to, že jsme zmínili Žumpu tady na streamu. A už to začíná. Tak, hajzete, a vyžer si to hezky sám. Tak, hajzete, to je tvoje chyba. Ty si s kým začal, ty máš rád ty dramička. Už je to tady, už je tu nové drama, Checkout reakce zítra na YouTube, let's go. Běž to vyřešit. No tak sečka. Legendary 17 měsíční, Lee Resub od Malé Satan. Děkuju. Doufám, že čím více měsíců tady máš, tím méně se chceš zabít, Little Satan. Přeju ti hodně monstrů ve tvém životě a děkuju za skvělé moderátorské služby. Děkuju, madam. Děkuju. Sorry, Vojto, ale avokádo jsem odhalil po 13 zprávách. No ale Nedrik už ti to upscalenul, že jo? Díky, mám si za stovečku, děkuju. Nic tu nevidím, pole, ty jsi nic nedal. Já nejsem, paní. Ok, I guess. No, Roni, kde díky je ten máča? Kde je ten máča? Smáča. Jaroslav, let's go. Ahoj, Jaro, ahoj. Kdo se připojil? Mrdus. Ano jo, můj oblíbený. Poseru. Můj oblíbený moderátor, pro kterého tady mám už vyžehlený Radiohead LP. Let's go. Nice. Ahoj, Jaroušku. Ahoj. Těšíš se na Burger Fest? Nejsi u počítače, ne? Voláš z koupelně zase. Těšíš se na ten Burger Fest? Zmrdu, no, já jsem se ptal tebe. Ty vole, dneska jsem mluvil s Michalem o Mad Monk Party a Michal prý má malé občerstvení připravený na tu Mad Monk Party. Super. Prý tam bude malá show ohledně cateringu. Ale ne. Jako prostě, jestli nemyslíš, co soutěž jedlíků. Počkej, Vojta, ty zdovky. Ne, to spíš soutěž nejedlíků, chápeš? Počká, ty zdovky kancel, jo? Soutěž alkoholiků, třeba. Ne, vole, tak jako... To je každá party. Tak vyhraje jako každý rok. No jako, ne každému se podaří vypnout jakoby na záchodě.
A ještě v krvi. Ale už. Tak klepou ty Fall Guys. Mně se strašně klepou ty platformy. A keď jsme byli vonku s Tomem, tak se Dark celkom držel, takže hey, uvidíme. No ale na Menmonku mi chtěl rozbít hubu, ty vole. Co? A kdo ti na Menmonku nechtěl rozbít hubu, vole? Kdo ti nechtěl celkovo rozbít hubu, Máša? Já ani nevím, že tam Máša byl. Já akorát vím, že Blitz řekl Mášovi, ať skočí přes zábradlí. Jo, hej, ale můžete to přestat hrát jako úplný pičusová. Kámo, já nevím, já čekám ty kk. Ty vole. No, to kámo, to jsou jako nikdo nepostoupí, nebo co? Kámo, počkej, to jako všichni vypadnem. Ten sklad vyhrál v tomhle kole. Jebe ti. Ten sklad doslova vyhrál v tomhle kole. Doslova jeden sklad vyhrál. Oni to vyhráli už. Jo, oni už to vyhráli celé. Oni vyhráli, počkej, ukáž. Počkej, co? Vypadou ty debil. Ale vypadá, že nás to koplo. Vezme tu top 10 pozici podle ABCD, vole. Jsem viděl nějak divně. Oni neumí dát platformu dolů. Ne. Genius, Magdarku. Hele, Mášo, sorry, ale... Borka ze zdravotní říká, že nemůže, že má teďko je na noční službě, takže se nemůže dorazit, Mášo. Jako já fakt dělám, co můžu, ty vole. Tak se může dát fotku z toho. Mášo, já fakt už jako jsem prošel snad každou ženu v tomhle tom chatu. Tak na to se. A co jí brání v tom si dát fotku ze zdravotní? Pro Mášu nahoře bez, ale. No, počkej, mám něco říct, tak něco řekám. Dobrý, pojde, děkuju. Okay. Den. Máš až tak presedla na mužov, hm? Možná by si mal viacej úspechu. Počkat, Týna píše, však má moje PM, jen se s ním moc nepokecá, i když se zajímá. Ne! Tože... WTF? To je někdo úplně jináčí, máš. Tak jsou proutníci tady. Počkat, ona píše, já to Mášovi vynahradím. Emoji s pusinkou. Wow. Máš ho? To je... No. Tuhle s Tuberem. To je to, co posílal Nedrik, ne? Jako musel plenku. Ber to, Mášo. Jako nemáš moc na výběr, Mášo, popravdě. Tak. To je to, co má. Byl se jak bohaň. To byl asi jak... To je lepší jak Tinder, ty vole. To je fakt. Takhle už vyhrajem, nebo ne? Ne. Jo, teď už fakt jo. Hajzet už je unavený nějaký. Co? No, on mi stačí další dávka, ale nějakou jídlo. Hajzet, tak co jsi zase slikl na streamu? Že mi je teplo, kurva. A proč ne, ty vole, já bych to taky udělal. Tak to dělej. Za 700. Jo, jo, hej, to víš, jo, ty vole, já dost. Dělej. Ale já mám jasný pravidla, já se nemůžu slíkat triko, když je nějaká ženská na Discordu. Ty si doslova slíkáš, mám nějaký hranice, ty vole, víš, cože? 700 je tvoje hranice, ne? Já jsem dušou už. Je, no. Ale tak to je... Noha mála, jakoby, jo. Honzo, doslova si to byl ty, kdo mi včera navrhoval trojku, já nevím, čo to zkusil. Jaj, a dost. Ví o tom, ty vole, ta tvoje půvabná přítelkyně. No jistě, že ví, to byl její nápad, že? Aha. No, to byl její nápad, to bylo její nápad z sestřenící. Ale to byl nápad z její sestřenící, já nezvanesou. Měj se, Jurej, čus. Počkej, trojka se sestřenící a zvanesou? Ne. Že měl mít trojku on, jeho přítelkyně a její sestřenice. Její sestřenice, no? No. No, a ne z Vanesu, ty idiote. Aha. S tím ona nepočítala. No, tak měla. Tak to dohodneme v budoucnosti, ale asi bez Honzika, no. Okej, tak já ho nevím klidně. Co je to vtipnýho, jako? Na čem? No nevím, někdo se směje tomu, jak mluvím. No je to funny, jo. Sorry. Jo. Sněhu. Lol,
domů jsem i dolů. Kde kurva seš, ty vole? V koupelně dostalo, ty vole. Kámo, on sedí ve vaně, poslouchá Radiohead a u toho moderuje. Brečí, ty vole. Brečí, že se neřeže u těch Radiohead ve vaně. Je to pravda. Okej, okay. Řeknu vám vtip. Ne. Ne. Drž obu. Okej. Okay. Víte, co říká Jump in us, garajskému velvyslanci? This is Sparta. Ne. Garážový velvyslanec. Jesus. Tome, ty jsi tak spepovačel. Extrémně. To tak spepovačel, ty vole. To je oficiální termín. Je, no. Je to ještě Melichar nebo ušel točit maty? Kámo Melichar vyloženě. Jaký maty prostě... točit, kurva, jsem říkal, že půjdu na skýrací losy dneska. A proč nejdeš otevírat bramu? Melichare. Víš, co mi říkal Tom? No. Že nás vezme do toho kasína. No však já vím, už to plánuje rok, kurva, ne, tak ale, bude to někdy. Ne, ale on nás tam fakt vezme, ale jenom, když mu dovolím, vzít Denisu na oběd. Ty vole, no. Tak se obědují pro tým, ty vole. Jako tady tě nemůžu... To je dobrý. Voj to jako nemůžu k tomu nic říct, protože to je tvoje přítelkyně, ale já bych fakt chtěl jet. stejně jako na tu Ibizu. Kam bys radši, na Ibizu nebo do kasína? Do kasína. To je čurá gamblerský, ty vole. A co kasíno v Ibize? Ty vole, to by bylo. Hele, ale Hajzet má spolupráci s Hellcase. Ale možná ne, tím, ne, už zase, ty... Kurva, já nechci žádný Hellcase shitty. Co je dneska, si s tebe Metla dělal prdel za Hellcase, ty vole, tak... Metla? Ne, ze mě ne. Ne, to jo, si dělal prdel z Artixe. Ne. Doslova si chtěl něco o Tick Zonu a on napsal, ty máš ale spolupráci no, s Hellcase. No, tak to si nedělal prdel, on říkal, že jako... Že jestli chci spolupráci s X-Zonou, takže nemám mít bedny a že mu pak mám říct, to nebyl vtip, to myslel. Já myslím, hele, že když napíšeš přímo do X-Zonu bez jeho svolení, tak ti to dají. No tak můžeme už na tu Ibizu. Ty vole, ale tohle jste fakt trvalý, kámo. Můžu ještě za váma, můžeš no, máš tam furt ten invite? Jo, tak ono to nemizí. No, nemizí no. Ne. Dobrý. Hej, susi s trenkama, možná vypadne. Ne, je tam, ne, počkej, to je jabko. Nebo rajče. Jo, dobrý, není tady susi. Už je to rajče s trenkama. Do piči. Je to na vás, kluci. Promiňte. No pojď nejdem. Pak super mašič. Ty vole Vaneso, já si pamatuju Tefana, když jsem ho poprvé slyšel před 3/4 rokem, když jsme nastavovali Tefanovi vole Opatovi chat, aby nedostal ban, a to jsem s Tefana měl extrémní respekt a extrémně jsem se bál, ty vole. Tak vole za to, že si ho nikdy neviděl, no. To je prostě stělesnění Vojtová Far Cry 3 let's play je hlasem. Promiň. Do prdele, musí ještě někdo vypadnout. Čau. Ahoj. Ty vole nedry. Ach jo, ty vole. Já jsem myslel, že on je tam 15 let. Ahoj, ty vole, že se jsme nepostoupili. Píče, Richard Genzer přišel. ještě jeden člověk a můžeme jít hrát Among Us. Co vy na to? No počkej, teďka je Among Us pro 15 lidí. Jej do prdele. Vojto, jednou by si o to své panictví v této hře měl přijít, Vojto. No, prosím. Tak livujem nebo ne? No, jo, já myslím už. Čekal na hodně nebo? Myslím, to byla Battle Pass. Čekej, co je v shopu? Nic zajímavé. Ty vole, Nedriku, tak kurva fix, ty vole. Tady si měl zítra tam přijde něc přijde. Ještě může přijít a přijde Nedry. No, já ale já jsem přišel kvůli tý ženě, co měla přijít, kde? Tak jsi debil, jsi měl počkat, až přijde ona, no. Ty vidíš, slíš. Kurva, mě to nechce nechat líbnout do píče. F9 není za 3 měsíce. F9, sera, sorry. Hej, Malechra, jaký ty kupuješ, ty vole, vela? No, všichni, které jsou zrovna na benzínce. Moment, boys, já si něco vezme Barča prostě. Barča většinou bere urban vibey. Urban vibey většinou. Počkej, takže to, co smrdí, jak ty vole pisuár. To se voní jak žvíkačky.
Kámo, to docela smrdí jak hajzl. Já nevím, jak smrdí hajzl. Já jo, protože jsem tam několikrát blel dopisu a... Já to spal. Pěťo, děkuju za 13 měsíců. Pozor, aby nepřišli cyberkáři. Ty vole, cyberkáři, choďte spát radši. No, ten produkt by je měl uspat. Jo, no. Takže si něj dělá slabé muže, ta cyberka. Ty vole, představ si, že prostě jsi žena v chatu a 15-letý multimilionář ti řekne, čekám na tebe na Discordu, chápeš to? Aha, já už tu flašku dopil. Ty jsi tak cool, máš normálně. Ty jsi fakt cool, normálně. To je debil, tak to jsem neviděl. Ty máš Hollywood Undead logo vytetované, máš jo? No, já mám Hollywood Undead vytetovaný. Ještě hned jsem to poznal. Já jsem vyhodil seba Bastlerovi a odstartoval Hype Train Agr E. Cyberkáři zní jak nějaká frakce z prvního Zaklínače. Ne, já jsem cyberkáři. Počkej, už tady neříkám, Ahmina, drž tu hubu. Jsi má dobrý mic. Kdyby byli v bažině. Ahoj. No, tak... Mě slyšet? Jo. Jo. Tak dobrý. Můžu se zeptat, jestli preferuješ Oaken Computer nebo In Rainbow? No já do prdele. Zmíru si prosím, já tě žádám, ty vole. Ej, zmíru si aspoň. Tak sorry no. Aspoň jednou, Nedrikovi to nech. Ty vole. Zmíru má největší game, prostě. Hele, já vím, že je neslušný se vždycky ženský samozřejmě ptát na věk, jo, jako ne tolik jako na váhu, ale stejně. Kolik ti je let, abychom věděli, jestli jako no, prostě u Nedrika to bude velký problém, protože ten věkový rozdíl bude gigantický, nebo jako... Tak já tam zkusím potečkovat... Jmenuji 19. Pohoda, Nedrika. Pohodička úplná. Dostávám legálu za tebou, vole, tady dostaneme záda. Jo. Přijít ke mně, že jo. Postavit tam na krikovatek. Ale já mám přítele, tak já bych se asi nejdřív zeptala jeho. Nevadí. Ne, pojď, já se zeptám za ně, za tebe. No. Nedriku, koupí jim příteli s Nintendo Switch, zeptej si. No, tak to vyšlo. Zára. Dobrý, dneska jsme prošli. Neprodám vás. Krekvej. Tak ale Nedriku, nějaký ten game nahoď, jaký máš ráda skiny ve Fortniteu nebo něco takového. Když máš držu. Od jaký hry sezóny. Nedriku říkáš držu. Do pole zase chytat. Nedriku říkáš držu, ale doslova si mě včera dičnul s CSkem, protože si s kámošem hrál Fortnite do píči. No? Já. No, tak co tady děláš, jako kdybys tu hru nehrál nebo neměl rád? Bo. Nedriku máš 6 komiksů, že? Nemám ani jeden. Au. Co? Já mám všech 6, Nedriku. Nedriku, budeš moje stavu. A koupil jsi si sám nebo ne? Prodám za 50 gifted, co ty na to? Jako jeden nebo všechny? Všechny za 50 gifted. Nedriku, spravítka, no. Co? Proč mám Fortnite profilovku? Protože mi Adam furt neudělal novou do píči. O jo, to jsou výhovorky. Ne, on mi můj osobní grafik neudělal profilovku. Nečekloudův grafik. Ne. Proč máš čekloudovou grafika, aby ti dělal profilovky? Ty máš vysoké nároky. Už to začíná, Nedrik za chvilku bude streamovat, Nedrik, to je jasné. Extra, no. Teď už si nechá udělat, vole, offline screen a ty, vole, starting screen. Hele, Melichare. Zase klasika, jako... takhle to začíná. Melichare, zase na druhou stranu, jestli Nedrik začne streamovat, tak u něj aspoň nemusíme čekat do nějaký doby. Ticho. Ticho. Právě ohledně toho, že prostě se řeší nějaký proces. Vojto, žádný proces se neřeší. Žádný proces se neřeší, já nevím, o čem kurva furt mluvíš. Počkej, co se stalo vlastně s tím Kubišem? Nic. Streamuje, ty vole, jebeti. Co, zeptej na streamu. Kámo, já to nemůžu vyskákat, do prdnu. Kámo, já doslova nevím, co dělám, ale nějak to funguje. Urandění to tak nepunguje, ale. Máš Fall Guys nebo tvojí existenci? Oboje. No? Ne, kurva! A u obojeho se divím, že jsem to ještě nedjumpoval, jako. To je debil. Jaj, Mášo.
Chápete, no, ale počkat. Důležitá otázka pro nově příchozí slečnu. Co posloucháš za muziku? No, díky tobě jsem začala poslouchat Mansona, Nine Inch Nails a Tool. Absolutně, samozřejmě ne, no jistě. Taky zmrzí, to tam Radiohead. Klasicky zase pokračujeme v tom trendu, že ženský neposlouchají Radiohead, zmrzí si a zůstaneš sám. Zmrzí si, zůstaneš sám a bez postele. Ty jsi kokodla buťáku, ty mu. Hele, zmrdu si. No, no. Když no, jsem jel teďka s Verču a s její sestřenicí do těch Drážďan, s tou sestřenicí, no. S tou další Vietnamkou, tak já jsem udělal playlist. Vy další Vietnamkou, počkej. Založené. Já jsem udělal playlist a dal jsem do toho playlistu Radiohead a ona na mě normálně z ničeho nic dropla. Je to Karma Police. Wow. Ano, takže ženy opravdu poslouchají. Mrzí, je čas. Veš mi hot azijskou přítelkyni jako trend rezo. Hele, no. Zrovna se mě ptala, jak zbalit kluka z Česka, tak jestli chceš, já dám potřeba. Píčo, zmrzí. Ok, já píšu Michalovi, potřebuji jenom její jméno a občanku a posílám a kučo! Party. No, tak jako, ne, ona odjde, ale do Švédska teďka. Michala, nevyťahuj, lebo už nebudeme záujem o zmrdu se pozit. Ej, Vojto, no, Vojto, to je. Jako vsadili se 50%, že to příjmení je Nguyen, jako. Ježiši, není. Jaj. Není? Není, Máš. Už má pojištění. To je respawn. To bylo taky rasistický teda, Mášu. Ty pičo, tak mě jítnul do sraček. To bylo podle statistiky. Mám stejný statistiky a žal. Dobré. Jak Melichare? No. Když jdu naspíval, nechte zvony znít v roce 1947. Petr Kolář. Jo. Tak a pokud... Pokud můžete mi říct, kdo vypadl? Taky v ženském znění to naspívala Marta Kubišová. Perfektní. To je šurák, vole. Jakoby nestačilo, že Labuťák napsal: Kubiš vytvoří novou filozofii a první kniha se bude jmenovat Kubišova vzpoura. No. Vole, Ayn Randová jako bude teda jako rotovat dobře, no. Fakt skvělý. Hej, když je do piče čtvrtek, tady to se většinou děje v pátek, ty vole, takovýhle stream. Jo, prosím tě, Mášo. Ale je pátek, když ne? Se ti kurva tobě děje běžně v životě, jsi na Discordu se dvěma holkama naraz a třetí, co ti furt píše, že bys tebou chtěla. No. Pověz. Navíc už je pátek. My jsme zas nepostoupili, ty vole, mě je zlé. A možná se tam dostračit. No Mášo, ale uvědomíš si, že jakoby, hele, všimnul jsi, Mášo, toho patternu, že po každý, co seš konfrontovaný s jakoukoliv prostě realitou, tak tvoje odpověď je v 80% případů, ožeru se do sraček. A ne? Jako, co je na tom špatně? No. Budu jo, to rozvodu dělat taky. No. Ale on už tu ženu aspoň mal, chápeš? Aha, takže budeme zajíždět do hloubky. Ale ne. Musíš to dělat naopak. Zmrdu si? No. Mám říct Verče a jí sestřenici, aby šli s náma na ten Burgerfest o víkendu. Burgerfest? Tak to bych s tou nepůjde. Že bychom udělali double day. To bude fakt super. Ale to se zmrdu znamají jako. Zdravotní, jo. Ty vole, já jsem nikdy nebyl na Burgerfestu, ale v Liberci máme skvělou burgera. No právě, tam je teďka Burgerfest, Vojto. Teď v Nise, myslím, je Burgerfest, Vojto, právě. No. Jo, ty píčo, no jo, to jo. Ale a tam jdeme právě. To Ventolina na té liberecké přehradě, to mě tak sere. No to je pravda, to jsem úplně zapomněl, tyho. Jo, no. Je to v Nice ten Burgerfest, ne? Bude no, jo, ale no, to je tak. Až někde v srpnu, ne? Ne, to je teďka o víkendu právě. Kaš? Vidíme ho právě v sobotu den. Festival Liberec, už to hledám. Hashtag jedeme burgery. Spíš nejedeme. 24. až 26. jo, od zejtřka, no teď, jo, teďko víkend, no.
Termín konání od 10 do 9, v neděli od 8. OK, Melichare, první místo vyhlášení soutěže o nejlepší burgánu, víš, co je na prvním místě? Mm. A míčky, pizza a burgery. A jdi do prdele. Dneska měl Herdy na oběd a míči. No já si Herdy tam prostě droupnu to story, že měla míči. Já, když jsem byl v Brně, tak mi prostě poslali 10 pit za storyčko a Melichar úplně vytiltěnej, že Páro, Páro! Až přijdeš autem, nezapomeň na mých 10 křídílek za míči! Hej Melichar, jako to by tam neposlali? Kurva, tam se jich kolik mi bude stát rozvoz do Zbyslavic. A oni mi odpověděli srdíčko a to je vše. To je jako ještě horší, když holce pošleš fotku a ona ti říká, že jsi musnej. Kámo, já jsem jednou poslal, já jsem poslal nahoře bez jednou, ty vole, fotku holce. Jsem milý, ona mi odpověděla palcem nahoru na Facebooku, kámo. To je jediný, co jsem dostal za odpověď. Ale tak to si toto, to si jenom poslal skin ze streamu, ne? Ale piču. Kurva mi nepa... Já bych se vůbec nedíval. To je za pastu. Já jsem jí... Burger na stůl, strapnil jsem, měl si dát ty burgeru jen půl. Avšak i přes to vše to není ani vůl, ne všichni z toho všichni máme pěkný lůl. Fuck, super. Super. Máš od toho všetu a ti napíšeš na Instagramu, chat, prosím vás, neserte už Mášu, OK, hele jo, potřebujeme někoho, s kým se dá pracovat, někoho, kdo není úplně na sračku a není sumělecký, kolej jde. Četel, vy děláte, jakoby mě to nějak bolelo, já vůbec nechápu, co je váš problém. Ne asi, máš a vyděláte, kdyby mě to bolelo, jenom jsem exnul flašku tvrdý. Ne asi, slova ne během hodiny konverzační. Doslova je to jim možný, než tady byla holka, tak se nenapil a potom hnedka začal lejt, vole. Děláte, jak kdyby mě to bolelo. Ještě ty vole úplně v pohodě. No seš, seš v pohodě. No. Víte, kdy jak jsme klastovali s Tomem, tak jsem byl v pohodě. Tom říká něco jinýho. No. VTF, co on mě říkal tam? Jako mě vyplal to druhý, ta druhá látka, co jsem měl doma. Jablko a meloun. Meloun, jablko. Já kde stojím, jako. Kde je meloun? Vole, všude. Ty pičo! To je kokr... Ty vole, tak ty jsi to dobře sejvnul. Tak ty jsi jaký laker. Kurva, kdo od nás vypadl zas? Já. A proč? No protože jsem věřil jim. A nevěděl jsem, že chytaj. To číst píčovina. Mě taky chytaj, no. Ale dobrý, vypadlo jich hodně. Oranžaj. Já jsem píčus. Man va fun! Saved! Zase, kurva! Mám druhý absolutně legendární save! Co je? Jsem tak dobrý. Kdy přijedeš do Inferna, do Chrudimi? Vle, Chrudim sama o sobě je Inferno. Co musí být Inferno v Chrudimi? Co to kurva je? Ne, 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 ty pičo, ne! Co děláš, Vejto? Co děláš, Vejto? Ale jsme druhý! Nice. Nice. Jo, to pohoda. To je v pohodě. Díky bez CV za 60 korun, děkuju ti. Kamu ty si napsal Agrelusi, když Máša bude mít holku a samozřejmě s Ypsilonem. Jako, že ji budu umývat. Tak už tady tě nepotáhá v lolku. No jasně, že ne, protože mít mokrý ruce a s tím se na klávesnici nesadá. Naposledy jsem byl měl holku, tak jsem zmizel na ruch z chatu. Pak jsem se vrátil, když hrál Red Dead Redemption. No tak to jsi vybral krásný návrat. To já vím. Chápeš to? Já jsem prostě nekoukal na to Red Dead a pak jsem si to užil celou dobu, když jsem to hrál solo. To je ta nejlepší hra jako na světě. Ajajaj, release the bulls. Co to je to Inferno? Co je to tak Inferno, Aresu? Hey, Melichare? No. Dostal jsem teďko zrovna secret info od Denisy ohledně Duna premiéry. Hovno. No. Ty vole, to chce vidět v to chce vidět v IMAXu jak prase. Nech mě, kurva. Ne, ne ty pičo, to je kamrt. Hej, můžete mi vysvětlit, co děláte, doslova tady stačí jenom utíkat. Unlucky, ah. Unlucky jsme byli. Už ano. Počkej, vy jste úplně všichni dole? Jo.
Máš, o tobě se to utíká dobře, protože máš bílej skin, já mám skin chat. Ne, to ale já nemám skin. Ne. No, pak no. Držte píčku. Ale já jsem byl fokusován, chápeš? Jsi opravdu hloupý. To tady to není paži TOS, já jsem je doslova na rozdíl od tebe četl. No, já nevím no, jako. Já nevím no, ty vole, ano, malej taky jako ty vole. Když dělal ten roleplay ve vězení a měnil barvu kůže, tak jsem měl ten komentář, jak to byl problém. Kurva, zase se mnou. Ty vole, já to seru, ne. My už dneska nic nezandáme, jdu spát. Ještě jednu, no tak, Melichare. Ještě jednu, Melichare, nebuď slabko. Když jste to vy. Melichare, ještě jednu. Hodnej. Melichare, tak. Reálně, máš free content. Nemusíš ani nic dělat. Tady free content, ty si myslíš, že někdo v půl třetí ty vole ve všední den jako donatuje a sabuje ty vole. Vole ne, asi kolik chat, hodin. No. Chat, je tady nějaká holka v chatu, která nemá saba. Oni vám dají saba. Jako je tady doslova opilá borka, co mi udělá 20 gifted sabu jenom proto, aby se dostala k Mášovi, jo. Takže jako jo, jsou tady lidi, kteří donatují a sabujou i v tuhle hodinu. Ty vole, mně se hrozně líbil progres toho rozhovoru, jak začala stydlivě. Bezmluvně a pak to skončilo tím, že jsme všichni hnusní a... Ty vole no, bylo docela brutální no. To jako docela... Nastartovala ten motor po chvíli no. Nedrik už snipuje ženy, Lara 260, tohle vypadá jako žena. Lara, moje první childhood crush, ty vole, to videoherní. Já jsem s toho vyšel dobře no, jak vyšel buťák, ty vole, nám. Jo, ty vole. Hajzed jediný safe. Tak ty dostáváš 80 tisíc od Checklouda, ty vole, ty buď. Ty napádík za novýho saba, vítej tady, děkuju. A tohle psala Lara 260, já poslouchám Radiohead. Co? Zmrzli? Okej, moment, já jdu poslat pozvánku. Let's go. Ty vole. Hej, let's go, teď se to budu užívat já, wow. Tady tu konverzaci. Moment, 3 hodiny jsem trpěl, jako reálně. Lara 260, já si jdu prověřit. Ty vole, my se hlavně nikdy nedozvíme, jak to myslela s tou zelenou stranou, mě by já, to fakt kamo, zajímalo. Já vůbec nechápu, co bylo, kurva. Ona podle mě nevěděla, jako co mluví. Mášo, ty si říkal, že jí rozumíš, smál se s ní doslova. Já jsem se smál Hajzetovi, protože... Já jsem se smál Hajzetovi, že neví, co je to stranazovaný. Ne. Já jsem řekl, že nevím, co znamená ta urážka. Ne, Mášo, to už nezachráníš. Doslova, jo, no, zelený, červený, jo. Chápeš to, že ten týpek od strany zelený hrál ty vole v máji? No já vím. Nemůžu teď přijít. Stropnický, no, mladý. No. A? Kámo. A? To je prostě urážka samou osobou. Někdo udělá prostě skin, ty vole, úplně identický k mým. Ty vole, viděl jsi ho, jak je tam sexy, kurva? Jo, já vím, my jsme to ve škole sledovali třikrát. Ty pičo, to byla jeho nejlepší doba. A pak u maturity prostě čerbu. Chápeš to, že já jsem ten film viděl třikrát, úplně zbytečně? Já taky no. What the fuck? A já jsem mám maturitu jak Vojta, jako, tak jsem v pohodě. Tu brabec ještě točil dobrý filmy, ty vole, pak začal točit Kameňáka. Podívej, pak chlapče, no. Já se z vás poseru, to myslíte vážně? Kamo, mi jako neprojde. Já jdu spát. Ne, Melichare, no Melichare, tak ještě Melichare, šanci. No tak. Melichare, pojď, lívneme společně a společně to dokážeme, že máme na vin. Mně je zle, fakt. Melíšku, no tak slíbil jsem jenom 12 hodinovku. Tak ne, ty to musíš trošku dodělal farmy. No ne, asi Vojto, ty jsi taky slíbil 12 hodinovku, kdy bude, kurva? No. Ty pičo, Lipa hodil 10 ovíčků do chatu. Uvíčku, aj ovíčku, 10 gifted, děkuju ti, Lipo. Biodej, díky za 50, je o půl třetí ráno, ale jasně, lidi, co jsou jako já na noční, radši bych spala, co si budeme. Říkat, spala. Tyhle, Mášo, tak dej to ready, aspoň. Co je? Mášo, strano zelených, ready. Já jsem viděla. Počkej, já čekám na odměny, vole. No jako Slave, ty mě nevyženil, pozdravíš tě. Mášo, co kdyby si dal ready, kurva. No jo, tak já to kvůli mám. Kapnul ready za stovečku, toto konverzace je velice obohacující. Nejenom. Kérosov se ani neumí připojit do hovoru, že jo? Má. Falešný, skurvený, pojebaný. Že jsme streamery, nemám to velo. Se tam nebaví, no. No nemám velo už. Nevydělávám miliardy a nejsme streamery, takže prostě se sama nebaví. No. Takže se baví jenom s Tomem a se streamerama. Ona řekla, že se jí smali na základce, ale Tom se už baví, že je strana zelená a oni jsou červená.
Wow. Nevím, no, jako mě Tom říkal, ty vole, že se s váma bude bavit jenom, protože tam je Morgana, že jinak by šel pracovat večer. To nám říkal taky, no. No. Já si to velice cením. Ale mám vednout to bot, anebo... Byl na kafi asi tak 2 hodiny předtím, než se srazil s váma. A poté odcházel a říká, ty vole, jako víš co, bude tam Morgana, tak já tam dojdu, ale pro mě zajímá, jak vypadá. Ale zbytek, ty vole, bych asi oželel. Cože? Ano. A to mi psa, jak se těší, ty vole. Mám taky psa, jenom o Morganě, no, jakoby o zbytku nic moc neříkal. Dobrý, no. Díky bachaři za 20 měsíců, děkuji ti. A to mě zbaxuje skoro. Já musím Tomovi napsat, jaký má gauč, protože ho má fakt jako příjemný. Ty vole, na Tomovi gauči už jsem kámo, Tomu gauč, kurva. Kámo, tam se luxusně vyspíš. Lepší počká, jako a krájili jste na jeho nožích? Ne, já si nůž za 8 litrů, ty vole, ty kterým tam rozřežem wagyu. To my jsme měli zábavu, no, na minulý party z jeho noží. Počkat, proč P.O.D., co je žena, píše, jo, spala? Cože? What the fuck? To jako kdyby tady byla teďko Loli 2, tak napíše jo, spala, ale kurva. Ty, to je když si vzpomínáš to, co nám říkal. Co? Ne, jak nám to Tomáš vyprávěl, asi. To pozvěl, jste. Tomáš? No, jako Tom. Linkou. Ty vole, když Cloud řekl Tomovi Tomáši, tak mi Tom hnedka psal ty pičo, takhle mi říká jenom babička, ty vole. Já jsem myslel, že mu říká vietnamským jménem, to bylo. Jdi do hajzlu. Ale to mě stejně jako hodný, známá tohle. Série Achio. To mě prostě postará. Tyhle asi obnovím sérii Achio. To mě je dosáhle nejlepší člověk, tyhle. Sorry. Jo, Vareso. Nechci souhlasit, no, Tom prostě nejenom, že se postará o moje vinylové potřeby v centru Prahy, ale on se prostě postará i o Denisu. On je tak hodný. Vareso, jestli se náhodou Jaroslav zeptat, co se kam dostalo, proč? Ano, no tak Jaroslave, čo mi pověš k tomu, že vlastně Tom má fotky mojich nůh od těba? Jo, to je tenhle Jaroslav. On nás nasničoval, co ti je? Čo mi k tomu povíš? Ne, hajzle. My jsme si z toho dělali prdel, když jsme šli po Praze a on říkal, ty pičo, hoši, to mi taky musíte poslat ty nohy, ty jo. Aha. To je prdeli. Jo. Nevše, že mě prostě vyhlásila na Instagramu Morgana a pak hned mi napsal Tom na Messengeru. Sorry, xddddd. Klasický Tom. Ten se vždycky jenom směje jako poslední. Pepu som podusila aj za teba. Lebo on ti ich poslal, ale svoje neposlal. Tebe dusil na toho máčka, čověče, Morgan. Jakže on ti ich poslal, když si ty Steve nohy poslala sem do group chatu normálně. Ale to neboli tie, on mi poslal nejaké prostě ešte, ukazoval nejaké private, ešte zdávna, chápeš? Ano, klasický Pepa, píčus, falešný. Sek. Stejně ho máš, ne? Na hodinu. Jaroslav Kejkouna. Ale normálně vždycky mě zničí, ty vole, prostě. Jak jméno Jaroslav, vůbec nejde, ty vole, k tomu Zmrdusovi, k tomu jeho ježnému obličeji, protože Jarda slyšíš, ty vole, představíš si, jak už tam čepuje, ty vole. Čepuje to pivíčko. A nepředstavíš si jako někoho, kdo sedí ve vaně a poslouchá Radiohead. No, no. Jaroušku, přijde znám dvě velký. No, ty vole, Zmrdusovi jsem na Cloudačce, musel furt nosit chlas jenom já. No. Hej, to mi Jarda psal, ty vole. Andrejč, no, právě gratuluju Melikare, právě jsi doslova přiznal tomu, že jsi nalejval alkohol. Nebyl, no. Ty debile, tak to aspoň zachraň, ty kreténe. Aspoň nikdo neví, jak to narazení. Ale on nechce. Pohodička, neexistují důkazy, neexistují. To vlastně to celý streamovalo, vyloženě, když projdu ten záznam, jak tam určitě bude futiček, tam neseš ten drink. Počkej, tvoje kolaudačka streamovala. Počkej, já říkám tvoje kolaudačka, ne Mad Monk Party. Ty vole, počkej, jaká kolaudačka, tady si nic nebylo. Jo. Doslova, on se zazl k tobě do studia a začal mi psát, že mu Melichar furt nalívá chlast. Já myslím, že se tam dívali s Krylesem na tool videa. Já jsem to psal, prosím, že mu nalívá. Jo, tak ty jsi ještě stěžoval z Mrdusku, jo.
Já myslím, že si by vypadal dost happy. Jo, jo, jo. Ale při Kolodě, co už jsme pro sebe bylo 18. Díky samoli bejt zmrdečku za 18 měsíců, díky. Nechci se smát, ale kdo tam má tu vadu řeči? No, Máša má problém s vyslovením R a Morgana je ze Slovenska, takže co myslíš? A Melichar je z Ostravy, ty vole. Jo, jo. Mášo, prosím, zandej zase píchni tvoje si královské reggae, prosím. Píchni Mášo. Si. Ne, já nebudu zpívat královské Mášo, reggae. Mášo, prosím, zaspívej královské reggae. Já to mám kliknutý, ten nejlepší klip. Prosím, Mášo. Kámo, trpěl jsem s tím na základce několik Mášo, let, prosím, ty vole. Královské reggae, prosím. Prosím, někdo kráčí ráčet v Brnění, má na ním rádoby erb a nebudu zpívat. Královské reggae. Víš, jaký to byl pain, ty vole, s tím ráčkováním, ty pičo zpívá. Kikin píše, jo, mě bylo taky 18, jsem byl s Danem ve Španělsku. Kam přece si být nezlatilej a doslova kamkoliv jít s opatem. To vyloženě. A ještě žvíkat si berku, ty vole, no to je fakt vrchol. To je vrchol lidské rasy, kurva. Že oni byli ve Španělsku a teď ty vole opat vybírá popelnice doslova. Absolutní vybírá ty vole. Doslova dává Insta story, kde jsou nejlepší popelnice. Ježiši, prosím už ne, já už to nemážu. Porka platí KFCčko, ježiš ty vole. Tak to bylo jenom pro pozornost. Doslova ty vole. Opat je master troll ty vole. No. Ne asi. Kdo jiný by čukal sekře k vlasům? Aha, Nedriku, od 15 let, jo, to sedí, ty vole. No. jakoby, očivně to rozeznal líp než ty, ty vole. Já nevím, kdo měl čtyřku z chemie, promiň, ty vole. No a co, čtyřku... já měl čtyřku z chemie, ty píčo, vole. Já sebe budete snitchovat, jako znám. Počkáte, jako... Já měl čtyřku z chemie, počkat, a co? Prosím tě, Mášo, co je to za dis? Co to je za dis? Ty máš čtyřku z chemie, kolik ti je, kurva? Hele, jako... Je tady ta Breaking Bad, vole. To je Breaking, ty jsi Walter White do prdele, nebo co? Já jsem vypadl. Já to jim. No to jsem neslyšel ani v páté třídě takovej dis. Ne. Kámo, ale doslova, i fetky umí vařit párno, ty vole. A to nemají čtyřky. Ty vole, vařit párno je lehčí, než studium chemie na škole. Ty o tom něco víš, Melichare? Co bych o tom věděl? Já nevím, jestli se neznáš Dardenem, ty vole. Ne, třeba. Tak ale... Tak mám znalosti, jak se dělá perník. Píča, ty vole, už se nás protáhnul na pátou pozici, ale dál už to nedám! Ty vole, i Grunza umí dělat perník, ty vole, tak co by? Ještě bych to viděl na poslední hru, co je na to posledňáček. Ne, já už jdu, ty vole, sednu na vás. Ty vole, nejsem ubrečenej. No. Já nejsem ubrečenej, já chci relaxovat ještě. Tak pojď zrelaxovat ještě u jedné hry, Melichare. No to já relaxuju z těch vašich výkonů. Ale stejně by si to vypl, zapnul Vojtu a koukal se na LOLko. No, slova, si dal nás na druhý monitor. No já už chci, abyste... ...budeme řešit. Jenom by u toho prostě dělal taky věci. To je ta věc, jak chci... A ještě cyberkářema v chatu. Já chci, abyste už zapli to LOLko, abych se mohl dívat. Já ho klidně nahradím potom. Cože, Melichare se dívá na League of Legends. Tom je tady. Leně Melichara láká to louko. Ahoj Tome. Čau Tome. Ahoj Tome. Ahoj lásko. Ahoj pusko. Tomík. Aha, jsem okay. Pustil, ale ne. To je Tim Collins, hovno. Tome, ale mluv něco, aspoň řekni ahoj. Tady je Tom. Tome, v jakým jsi stavu? Státě. Pracuje on vůbec nikdy, ten Tom? On se odpojil. On se odpojil. Tomu šel, ne. To se špatně zapojil. Ach, já jsem nejvíc chcel z toho, ty vole, jak poprvé, když se sjel Radovan, Blitz, Borkur a Tom, tak ty vole, Tom přišel, furt donatoval ty 50 tisíce na stream a Blitz ho tam táhal od toho telefonu s Discordem. On ho povídal jo, prostě. Jo, salvi, měli party a ten Tom. Jo, to znám. Nalepenej na tom Discordu a mobilu s tebou a on se tam snažil připojit. Já říkám, Tome, vyser se už na to, jsi ožralej, ty vole. Ne, já mu pošlu ještě 50 a on už mě tam určitě pozve. Počkej, to bylo u Kotka, ne, ty vole? No, pak jsme hrali Warzone, no. No. A ještě s Davskarem, jestli si pamatuju, ty jo. To nebylo no. Tehdy ještě s Davskarem. Myslím si, že jo. Ne, určitě nebylo.
Ten byl až pozdějiš. Tohle určitě nebylo, tohle bylo fakt jako úplně to první, to úplně první, jako co se potkali, takže to byl začátek léta 2020, tyhle to určitě ještě to. Ty vole, Davska už. Viděl Darkší, tam. Ty viny a ty bezby, to já jsem to viděl, katastrofa. A jo, vlastně to jsme dali top 2, ne, no, top 1 jsme dali zrovna v té době. Jo, to jsme hráli ty pozičky ještě solo, no. To bylo ještě v duech, ty vole. A to nám, to tobě dali, 50 tisíc, ty vole, za vin. No, jsme nějak vyhráli nějakým zázračným způsobem. To pak si s tebe dělali prdel, že přestanou donatovat. No pak byl ten train u Warzone, jak každá jedna společnost mě vypověděla, že jo, smlouvu. Jo. Jak Artix dostal legendary donů. Ne, asi našli jsme si novýho. POD, dík za další dva gifted suby. Počka, to je žena, co tady udělal novýho suba, ještě dva gifted. Cvík píč. A spala u toho. A spal, a ne, asi napsala spala u Toma. Tome, pojď zpátky na Discord a vyjádři se. Ale já se jdu rychle vychcat, protože ta vodka ty vole mě nedělá do... Jaro, já spal u tvojí mámy. Ty vole, představ si, kam, podle mě, mě by zajímalo, jaký má třeba Tom York gauč. Jestli by byl víc comfy než to. Dobrá otázka. Jo, ano. Ty vole, jako takový. Snad to přesunou na ten další rok, toho Tomíka. Ne, už je zrušený. Unlucky, no. Kámo, ale přesunuli Limp Bizkit na léto 2022 do píči. Hovno. Jako podle mě by Tom York měl udělat takový ten balíček, jako měla Lea, ty vole. To by vybral. Kdybys mohl mě zaskákat na trampolíně? No. Jo. Pioudy píše, BTF, žádnýho Toma jsem nespala. Ok, jak já to asi přečet špatně, no. Já budu se moc zaskákat na tvém penisu, prosím. Jo, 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 jo. Je dobrý first tady. Limp Bizkit se měli přesunout zpátky do roku 2000, ne asi. Jo, jo, cashby, no. Ale co to zase Nedrik posílá? Spala u... Ježiš, ten Nedrik. Ty vole, Nedrik, kůku. Já se z něho fakt poseru. Zase vystolkoval profilovku do píče. Co? Ty vole, ten... Nedrik, ty vole, reálně musíme vůbec toho Nedrika zvát na tu Madmon Party. On vyloženě trianguluje pozici, ty vole. Skopíruje přístupový kreditky, která karty do výtahu. Klíče a dostane tam sám, ty vole. To reálně není vůbec potřeba ho zvát. Ale jako kdyby Nedry napsal můj táta je u FBI, ty vole, tak by mu věřil. No to nevím, no jakoby Tom followuje všechny možný americký tajný služby na Instagramu. Dobré, u jedný pracuje, ale říká, že to je farmaceutická společnost. Nedry je podle mě jako dítě z Mindhuntera, ty vole. Nedriku děsí je to, že máš nastudovaný koho Tom followuje na Instagramu, kůle. Já jsem Nedrik. No, sám nastudovaný u každýho. Po domácí úkol. Prvý to dělám u každýho, tyjo. Hej, zmrdu se, ale můžeš tomu typkovi dát ban, co hází ty dárečku. Je zpět. No pracuji, pracuji. Píčo, jsem tam první, nebo no? Druhý. No ale chere, teď vyhrajem, prostě. Ahoj, Tome. Jo, máš ho, kdy naposledy si dal win, prosím tě. Ty vole, minule u tebe na streamu, ty vole, držu. Ty vole, to bylo na té nové mapě, která je nejvíce lucky. Tome, no, ty si dal 4 viny, vole, to držu. Tome, pět, myslím. Tome, no tak. Tome nás zase přišel poslouchat. Zbál se s námi, Tome. Tome je takový Tome. Patriot, má všude tu americkou vlajku. Tome, pokecáme anglicky zas? Říkám ti doslova, Tom nás vzal na zmrzlinu, přijde k pultu a říká: já chci tu červenou, modrou a bílou. Ty vole, no. Šmoulovou. To je dobrá. Tome, no tak. Řekni něco. Pomeď něčo. Ticho, třeba je Tom úplně na sračku a přijde legendary, rekordní dono. Američané. Určitě Vojto. To fakt nepřijde, Vojto, hele. Ty vole, ty kofo, mě to mě poser.
Jednoduché. O můj bože. Ale to mi asi moc nahlo. Ten už se neozve. Zní tak na 30. Doslova mu je 30, doslova mu je 30. Zní přesně na svůj věk, Boženo Němcová 12. Kolik zní Božena Němcová? To byl výbušnej hlas než Wingsová návštěva Bejrutu. Bejrutu. Zas klasický labuťák, ty vole. Wings v Bejrutu. Ty vole, to jsem psal. No. To bylo epický přesvědčení. ČD, zabanujte, moderátoři, zabanujte každého, kdo tvrdí, že jsem byl v Bejrutu. No a hlavně, ona byla oficiální stránka pohřešovaných lidí a oni tam dali jeho fotku. Jako ty se divíš, ty vole. To je ale master. No, on má ty nejlepší troly, co existují. Kamo, ten týpej doslova, to je hodně. Tyhle, kdyby někdo vzal moji fotku a prostě dal prostě moji fotku na pohřešovaný na Moravě, ty vole. Neříkej to, ty vole, oni to udělali. Kamo, dneska prostě už jsem četl 30-stránkovou mangu o tom, jak mrdám Korduse. A ještě k tomu jsem viděl, jsem dal Saba Borcovi, co si vytetoval permanentně Agr I na lítko. No, já už jsem chtěl věci, ok? Já už jako hele, ale já jsem prdil. Se s tím týpkem psal tak 30 minut a prostě on nevěděl, jak poslal tu fotku, tak já jsem mu radil doslova krok za krokem, jak to udělat. To je moc, ty vole. Ale jako je to týpek, když si nechá skurvit život zrovna tebou, jako to je něco jak já. Prosím tě, píčo, jak mu to skurvíš, jo? Viděl jsi někdy, ty vole, jaký ohyznosti si nechají lidi normálně tetovat? To je běžně. No jako já mám Hollywood Undead vytetovaný předtím, než se rozpadli. Hollywood Undead. Mášo? No jako tak tam je úplně jedno, že se rozpadli, tam by pointa, ty vole, že jsi nechal vytetovat Hollywood Undead, je už podle mě samo po sobě velice questionable. Ne, jako ty songy, ty vole měly dobrý, ale pak to stalo za píčo. Ne, asi ty vole, Mášo, jak moc, jako o moc víc jsi měl sebevražedné sklony, když jsi poslechl Swan Songs celý? Ale spíš Black Dahlia je. Tak Black Dahlia je ve Swan Songs, Swan Songs je to album. No to ale já jsem myslel přímo song. Black Bože, Dahlia, ty vole. Jako z mýho života. See the patterns of my cut? Ne, to není Black Dahlia, ne. Ne. Bože, na Němcová 12 píše, hej, dej mi unban, hajzete, co? Ale nejlepší song od Hollywood Undead je Ballet, prostě. To neznám ani. Lepší než Cápek, co si vytetoval XQCL na předloktí. Já si myslím, že definitivně, doslova v téhle z té místnosti je minimálně jeden člověk, co by si Agrlové nechal vytetovat, kdybych ho vyhypoval dost. Stefan, no. Máš ano. Neříkuju, já mám 3 tetování. No, tak 4. potřebuješ. Máš ho doslova, kdyby Nedrik si za to slíbil ty vole 1000 subů, tak už jedeš instantně expresem do toho tetovacího salonu. Tak jako... Doslova je barevn, by si to nechal udělat za to. No tak jako, ty vole, nemůže být černobílý. Kámo, černobílý tetování, jediný barevný tetování jsou hnus, to pak vybledne, ty vole, nedá se na to koukat. No ale tvoje láska k tomuhle z tomu kanálu nevybledne nikdy, tak. Cože? Aha. No jako. Cože? Morgana. Co jsi to řekl, Mášo? Já taky nechápu, jak se můžu být, ty vole, už 6 let. Já jsem dole, vole. Já to jeb. Skurvená dětská videohra. To je debil. Ne, já si spáť radši. Že byste aspoň poděkovala, Vaneso, halo, tu za. More, však idem na to, kluď. No, dělej. Hele, dobrý, ale jste druhý, takže teď jenom... Můžeme už do toho finále? Odepsal bys mi na prdele, jak tam měl Fly Gun Love? Jo. Já se poseru. Ne, dobrý, máte furt body. Není to dobrý, je to špatný. Dobrý, tak. Dobrý. Už jenom 45 vteřin. Kamo, ale ten jo, jo, no. Ne, oni stoupají moc rychle. On musí někdo od nich vypadnout. No. Vole, nám oběma při... Ne, jo, o 6, takže nesmí tady nikdo z vás vypadnout. A vyhrát. Jo. Tak to je easy, no. Tady to je dobrý, jak přidali, ty vole. To je dobrý, no. Jo, oběma to stoupá po 6, že? No.
Tak to je včera. Čilíčkuj, Mášo, čilíčkuj. Do piči! Já se na to vyseru. Kurva, kámo, teď teda. To půjde. Easy. No, nice. To jdeme do finále. Ty vole, tohle bylo teda jako, kurva, tohle to bylo napínavý. Oni mi to dali těžký, kámo, už má na zápěstí. Starý znak do byčáku je zedej, ten marka. Ale Melichane, podíl se ho, vole, labuťákový keky, ještě je tak... Mýho otce, kámoš, má na zápěstí starý znak do byčáku JZD, kde bakal. VTF. Ty vole, korona. Ty vole. To je ten mod, odkopírovali od Championa z Volky, Jinx, prosím. Volíček. Já jsem ten, kdo začíná. Já jsem ten, kdo začíná. Tak chytej. Či to je jako finále tohle? Jo. Ty píčo, on mě schodil do příkopu a mrdá mě. Ne, on mě nestihl chytit, dobrý. On mě sice schodil, ale neznásilnil. Pojď sem, ty mrdko. No, je to na Hajzetovi. On teď musí někoho nakazit. Já vím. Ale tak, jo. Borec je tady u kruhu. Snaží se jít nahoru a nedokáže ani vyskočit nahoru. Už jde. Hajzete, prosím. Kámo, tak mi někdo... Pomožte mu to chytnout. Oh, žluťák jde po mně. To je fakt ty píčo, tady se starče. To je fakt skvělé finále. Takhle musíme někoho... A, tady je korona. Jsou na druhé straně, pojď hajzo to, jde po mě. Jsou všichni dvě tady. Pojď hajzo. Ne, já nemám, nedržáme. Jde po mě. Dobrý, tak ho zaměstne. Já jdu na Petra dozadu. Ale mám se nechat nakazit, když tak? Ne. Ne, vole. Tohle to je dobrý finále, něco je s ní honit dva špatně. Ale... Kámo, co to ty píš? Možná když budeme tady dost dlouho, tak dostaneme všichni korun. Kámo, já prostě... Hej za toho, tak už chytit. Na mě, já ho nemám jak chytit, kurva! Či rychlejší, ty pičovo. Jak může být rychlejší, všichni máte stejný moment. No protože běží rychlej, to vole, já nevím. Ej, pojď, dojbej ho, máš tam jedno. Pojď, dívám. Nedošáhnu na něj prostě. Dobrý, on teď chytá mě. Já jdu nadběhnout, dívá mě. Pičo, mě prostě přeskočil, to je golky. Pojď sem! Pičovo. Kurva. Pojď. Ne, tak co ale? Co to? Boha můj, ty kámo, na tak ale jak zlo. Je to možný? To je nemožný. Sem pojď. Počkej, chytnu ho. Ne, kurva, pacha na koronáče. Já obsidržel. Kámo, to co je? Prostě my jsme nechytli ani jednoho, ani nás nechytli. To je prostě... Dva retardi hrajou. Pojď, chytil. Pojď. Jo. Jo, Nice. Utíkej. Teďko jenom hrajte na čas. Jo, hrajte na čas, no. No vyprší nějakou. Pak až důte je tu. No, 5 minut musíme utíkat. Dobrý, mám dalšího. Hovno. Ten poslední žlutej je tady nahoře, nad kruhem. Pan Banánek. Jo, to je Pedro. Já jdu chytnout. Ty vole, koronáč. Pedro jako ten youtuber. Ano. Jo. Ty vole, jdou po mě dva žlutý. Banán to jumpoval zpátky do pitu. Čekat, chytnu banána možná. Chyťa. Ne, kde? Pojď. Tady nahoře. Pičusek. Bacha, ale mě dva. To nevyhrajou, kurva, když to půjdem na čas. Jsem za banánem, když tak. Banán u mě. Na midíku. Pič, já jsem. Přeskočil se na druhý kruh. Já jsem nakažený, jdu ti pomoct až za to. Zase je tady... Sede na mid. VTF? Jo, to spadlo na to. Kokot! Zasraný Pedro! Vždycky vyleze sem nahoru, skočí na kruh a jde na druhou stranu. Ale on, když ho chytím, tak mě chytne i ten. Pojď sem! Nemůžem, ty vole. Ty jdi tam, já jdu tady dobře. Běž na to tom, běž na to kolo. Tak teď mě málem chytil. Ne, já... Kurva. Kamo, to je nejdelší finále, co kdy byl. Ne. To je shitfest, fakt. Já ho jdu chytit. Jdu na kolo. Mamo. Pojď.
Očem! Yes! Nice! Kurva! Vidíš, Melichere, já jsem říkal, že tady tu poslední vyhrajem. Jo, dobrá, dobrý konec. Krásná poslední hra, 12-hodinový stream. Nice. Ty jsi měl 12-hodinovku, jo? Teď jsem překročil 12 hodin. Ty jsi legend. To je god. Absolutní. Let's go! Bad get time, konečně do píči. Ty vole, no. Aha, už budu mít já mám zlatou sukni už! Fakt? Jo. Ty pičo, ty kokos. Let's go. Krásná poslední. Ty vole, potřebuju 40 korunek, abych měl nějaký debilní title. Musím nasadit. Tak co to, Volko, Vojto? Můžeme dát jednu hru, no. Golden Witch. To mi poser. Tak se mějte, dámstvo a panstvo. Se projít a jít chytnout nějaký... Ty jdeš chytat ještě? No, jako chtěl jsem jít, no. Ty vole, tež bych šel docela, teď je dobrá. Kámo, teď večer na to ser, ty vole, ty questy se spawnujou strašně daleko od tebe, třeba jeden kilák. A jako je to fakt na kokot. Nebude. Já nemůžu opustit z Byslavice, snad to nebude dál. Ale já jsem třeba včera skončil v poli. Reálně. No tak se nemáš ožírat, ty kokot. To není tím, vole, já bydlím na vesnici, ty vole. Takže... Mě to táhne furt do pole, jako... Oh shit, počkej. Já mám teďko v shopu Legendary slevy, jdeme odevírat. Dobré, mějte se, dámstvo a panstvo, čus. Čus. Mějte se krásně. Dneska přenádherná sedmihodinovka, jedeme, frčíme, nezastavujeme tady na twitch.tv/flygun.cz. Dneska bude ta informace o PC soutěži Orcs Must Die 3 s Egg Realm s Vojtěchem. Orcs Must Die 3, to vychází zítra. Co chytáte, spermáky? Vyšla ta Witcher Go. Ta hra na mobil. Zítra jdu zkusit, ať mám nějaký pohyb aspoň. Ale byla by dobrá apka na chytání spermáku, to není vůbec špatný nápad, popravdě no. To navrhnu někomu, jestli to nechce udělat. Good one, good one. Dobře se vychrápejte. Díky moc za vše. A zase teda dneska. Mějte se krásně. A čau. Koukni na ten channel, na ty výdělky, co tam jsou, moc tomu nerozumím. OK, labuťáku, všechny výdělky jdou k tobě z toho kanálu, tak snad ti to něco zarobí, ty vole, aspoň $50. To by bylo fajn. Mějte se.